A teď vlastně půjde jenom o to, jak se Entropic dokáží v té sérii naladit na ty drafty, protože jestli je právě něco, v čem D&D momentálně excelují, tak jsou to jejich kompozice. Každou hru a hrát opatrně, nedávat je okolí. Směrem ke svým soupeřům, tohle by klidně mohlo být. Martin jde jen dole, Stone Leafu je připraven, jedna sekra střídá druhou Frostblood. Pro Dynamo Echo, Leafu a jeho Draven se zaseknul dozad. Vypadá to tak, Rames si tady chystá Bobistu, rovnou World Kick a Bobby je v problémech, tady padne, kdo si vezme kill, bude to Rames. Na bodu, kdyby Smarty měl ultimát kule, měl level 6, tak by to bylo asi easy. Teďka je to mnohem těžší. Dobrý setup, Smarty follow-upuje Reedfu, bere další kill Renekovi. A Dynamo a Eklod dostávají Dravena dopředu. Tím, že bere ty další Ricky moment, tady máme dive na botside a Reedfu se bere další kill, prosím, Smarty bude tradenutý, ale Reedfu je na killing spree. Reedfu a ta botside, tak ta funguje neuvěřitelně, navíc ole, jenom Jackie Ska na Eren a na midline. Eren utíká, jeden laser, by měl stačit poslední ultimátka, flash, Jackie seď, zabíj Erena. Hrozně moc výhod, počkej, Rame se pokusí vrátit ten kill zpátky na Jackie Ska. A povede se mu to, protože Jackie Sek nemá EQTS, Rames zabíjí Jackie se a bere něco naspět pro tým Entropic, tady Denik ještě najde Smartyho. No a Kantos velmi chytře zrušil tu možnost skočit. Smarty tady padne, otázka je jenom pro koho a je tam jasný donate pro Ezreala. Kantos zabíjí Smartyho. Ty miniony, ale Denik a Kantos ti to chtějí zkusit. To by měl být mrtvý Jackie Sek, nakonec je do Frost. Jackie Ska drží naživu, ne, tohle je flash kick. A Entropic chtějí kontestit, oni se nechtějí vzdát tohle objektivu, tohle je příležitost. Robocop skáče do 4, jeho Gwenta má prostor, ale prostor má Reedfu, shutdown, jde pro něj, Robo nezabíjí Reedfu a to jsou dva killy pro D&D před Heraldem. Eren teďka znovu má kamarády proti Jackie Skovi. Jackie Sek tady bude sám proti třem, jak se mu z toho podaří vybruslit, tohle je extrémně těžká situace, Jackie Sek ale zatím lokuje dobře, tady je Whirling Death, ale Eren žije. A Jackie Sek tady padne, Rame se neotradí, ale tým D&D je tady na reakci. Ovšem bez svého midlanera Robocop dostává první sekeru, dobrý root a Reedfu to rozbíjá, Eren přežívá jen tak Smarty, jde do 4, je hodně daleko, Severo jde na follow-up, Smarty tankuje, ale tohle nemůže vyhrát a Reedfu padá na Robocopa, tohle shutdown pro Roba a Severo platí životem taky, D&D to přehání, Entropic trestají Dynamo Eklot. Na druhý item. A dopředu chce jít Smarty, Smarty tam nabíhá, tohle je odchyt, tedy by mohl jít na Denika, Denik přežívá jen tak, Robocop je ale v celém týmu a zase má ten vliv, stejně jako Svein, tohle je mrtvý Smarty, teď se musí na útěk dát Bobista, celou dobu tam nemá prostor střílet Reedfu, Reedfu padá, Entropic ničí Dynamo Eklot a jdou pro Drakea. Entropic s obrovským výherním teamfightem, který pro ně bude znamenat, že zruší Drakea. On baráž, hledají přes Smartyho, Smarty musí najít nějaký engage, aby tohle mohlo být. Smarty jde dopředu, tohle byl dobrý baráž Smarty, ale hrozně daleko. Eren minus! Eren, Rames ale kope Reedfu a Reedfu může mít problém, kde po něm právě Rames a Kantos. Reedfu je sám, Reedfu padá, Bobista je poslední nad Jiřekískem. Zatím je to 2 proti 2, Mev Frost míjí a pozor, sem bude chtít jít Rames, ale tohle je Jackie Sek, ten má sílu. Co teď Kantos bude mít skok, zatím ho nemá, laser bude bolet. Jeden zůstává na každé straně, 4 za 4. Pojďme zpátky na draka, to je teďka mnohem důležitější. Ten drak padá rychle, D&D tam mají kontrolu, D&D mají ho šucou. Fight nám to začíná, Eren má dobrou pozici, Reedfu je ale daleko, Reedfu je mrtvý. Tady králuje Kantos, triple kill, jde pro něj. Poslední kill Entropic, 5-0! No a sleduje jich pojem. Oni můžou jít k Baronovi, ale oni nejdou k Baronovi, protože oni mají mnohem vyšší cíle. Oni zkusí ukončit tuhle hru. Ty detembry jsou poměrně dlouhý, vidíme tam nějakých 20 vteřin na Smartym Reedfuovi. Tohle Entropic klidně může být, tohle klidně může být ukončení první hry. Už jsou na prvním inhibitoru a D&D stále mají hrozně dlouho do svých respawnů. Tohle bude GG, tohle bude první hra, Entropic už pushují na ty Nexusové věži a tam nikdo, kdo by tohle mohl bránit. Nexus padá, Entropic vyhrávají v první hře, poráží D&D. Jedna nula.
pro tým Entropic po nervy zhrásající Zek. Ten teď má možnost třeba klínovou Daveku nebo nabitit Robocopa. Robocop ale zabije Bovistu dřív, než tam Savero dojde. Co teď Savero vymyslí proti Robovi? Je tam Reedfu. Robocop může pracovat ještě s Hookshotem. Ještě se stěkal Dimitum Čuku, je to chce to zkusit na Savera, neskusil to dobře. Tady je Reedfu, který si to tradene pro svůj tým. Je to Savero nakonec. Že chtějí čekat Riftmaker, pro Jackieska už přišel. Iniciace, která jde od Ramese na Savera, Bobista bude odpovídat kvůli Forge Guard. Tohle je velmi dobrý choke point. Rames se probral ze zóny, ale tohle nestíhne, Rames padá. Zabíjí ho Savero, ten má position, vzadu je Eren, ale kdo tam střílí, tak už je Twitch. Kantos je ale mrtvej, double kill, tak jde pro Savera. No a Savero je Twitch. A Savero je Twitch, který tady může najít našeho hráče, nachází Denika. Savero zabije i Denika, tohle jsou killy, které jdou pro D&D. Teďka mají kontrolu nad řekou. Možná i nad tím jdem Kantos, bez summoner spellu odchycený. Tohle je odchyt zdarma, Dynamo a Claude berou kill na Kantosovi a můžou hrát dál. Jejich báze se rozpadá, dopředu navíc, tady půjde Bobista, Robocop si musí dát pozor, tohle je dobrá odpověď a shutdown, který jde na Savera, Jackieseck ale má dobrou pozici, stále cílí, se taky Reedfu a Jackieseck nehituje, Jackieseck jde pro finish, Jackieseck jde mlátit Nexusový věže, co pak se to děje, tady se líny rozdělují, Jackieseck je u Nexusu, ale je stažený prek, Reedfu, Jackieseck má tak, D&D srovnávají sérii po neskutečné fightu, který Jackieseck úplně zazděl a šel pro finish. Jackieseck, ten musí použít ultimátku defenzivně, potom i flash. Bude naháněný nebo nebude? Bude naháněný, tohle je problém. Jackieseck je v krizi a umírá Kantos. Zabíjí Jackieseck, ten drak je tam stále taky. Pořád nagrovaný, Bobista se stáhl je Kantosovi, Kantos ale nepadá. Ale prvně ráme směrem na mid s Erenem, pokus na Jackieseck. Jackieseck je v problémech, dostává stun, zkouší to vyhrát, ale tohle ječko mu nevyjde. Jackieseck tady padne na Ramese. Měli by dominovat další objektiv, měli by získat toho Heralda. Eren znovu na midu, Denik je tu, aby podpořil tuhle akci. Ta ultimátka nebude úspěšná, Jackieseck padá po čtvrté. Měl Smartyho. Ale tady byl i Rames připravený na reakci a Smarty je daleko, Smarty dělá velkou chybu, Lokin odráčuje Entropiku, Smarty mu by tady neměl stačit flash, Rames to čte, Smarty tady padne, další kill jde pro Ramese. To bude snažit ledat Ramese svým hukem, Rames je odchycený, on se odpál na špatnou stranu. Ramese daleko dostává stun, tady je teleport, aby podpořil tu situaci, Denik je daleko, ale Kantos ho v klidu vynese ven, přesto shutdown, jde pro Bobistu na Ignite, Denik je chycený Reedfu. Bere kill, Dynamo a Claude jdou do boje. A už ne, to nebylo na druhou stranu. Chystá, jde někdo dopředu na tři. Reedfu má dobrou pozici, ale tady se připojuje Eren. Reedfu střílí, dobrá raketa. Reedfu má prostor, ale tam je i Oliver. Nejsou tam resety, skvěle. To zahrál Rames, triple kill. Pick půjdou zkusit hrát dál. Ten rozdíl je obrovský, jako Bobista za půlec zůstává. Jedním kvěčkem, Denik iniciuje. Tady je Denik, který jde dál, Robocop. Tam má prostor, stejný prostor, Mike. Rames je na rampage. Bere první kill, Robo se snaží zachránit hru. Na ultimátka tím stačí, ale tady je Rames. Tady nedál, double kill, triple kill. Potom Kantos, tady je hotovo Entropic. Mají match point. Entropic mají dost, oni přišli tady zdemolovat své soupeře. Jackieseck absolutně nemá šanci vůbec nic udělat a Entropic, tohle byla dost možná nejlepší hra v jejich podání, absolutně dominantní po těch dvou, který byli hodně close, tady ukazují statement, my jsme ten nejlepší tým na české scéně. Přichází Rames, přichází Drak, se resetnul, to je tragédie pro Dynamo Eklot, protože najednou tady Rames a oni dostali napoukováno. No a teď dopředu navíc stejí Denik, ale ten dostal dobře otradeno, měla by tam ještě být a Gravitum nakonec. Denik není vymáčknutý, Entropic jdou pro toho Drakea a získávají ho, loupej za bílého dne. Farmu ten líce prohlubuje, je opravdu obrovský. Tam půjdou pomoct radši D&D, odkytná Erena, Erena ale pokuje svoji ultimátku. A to je najvíc. Skvěle Denik, výborná reakce a Cyclone, Entropic tohle musí vyhrát. Zcela jasně, Savero padne taky, Smarty taky, 3 killy pro Entropic. A
Kata, který určitě je ceněný. Počkej, on to cítí, Rámez, ale příliš. Je tam proti třem, získáte ten kill, získáte jenom útec. Je tam ve tři solo. Rámez! Přeci jenom Savero bude mít šanci, ale Jackie sekne. Jackie sek je odkycený na topu a umírá. Entropik to hrají dál clean. Jackie sek je znovu absolutně shutdownutem. Tohle je možná ještě horší než ta Ione hra, protože tady nemá Eren. Miniony. Eren jde, se připojí do party, dobrý root. Ultimátka popnutá, Smarty nemá kam utéct. A padne tady bez jediné šance. Ne, oni nechali Smarty odejít. Ale Savero, ten tady padne. Smarty na sebe měl Ečko a oni si řekli, OK, počkáme. No. A pak ho nechali jít. Já si myslím, že... ještě něco získat, ale naděje je malá, navíc odchyt. Je na minou tohle, je bez šance, Jackie se chycen. Opět Kantos, další kill pro něj, 4-0. Robo, možná problémek. Tady je Kanon Baráš, ale Robo žije. Ale stejně ne, zastaně, ale ne. Zraňuje Smarty, tady padne taky Savero. Možná bude následovat, je to kombo do bezpečí. Ne, Rámez jde dál. Rámez, 5-0 pro něj. Poslední fight s Reefpoolem v pozici. Jackie se kde zkusit odchyt, tam není úplně damage. Zatím dobrá obrana od Kantose i potom od Denika, oba dva žijí. A teď je problém je Jackie Sek, tady už je Eren, Jackie Sek to zkouší na Robocopa, ale tohle nevychází, Robocop zabíjí Jackieska, Eren tankuje tři hráče, Savero padne taky, na Robovi se následuje, čistý race pro tým Entropik, Smart vypadá jako poslední, Entropik ho jenom trolí. Teleport, Entropik si jdou pro Nexus, Dynamo Eklot. Čekají na poslední obranu Cyclone, jde dopředu Eren, DNA se tady rozpadnou. Dámy a pánové, Foutu Univerzu, vážení fanouci doma, fanouci českého volka, král panuje dál, Entropik vyhrávají Prague Champs. A přátelé, teď je ta chvíle, kdy vyhlásíme nového vládce League of Legends scény. Poprosím Entropik na pódium a vás o velký potlesk. Tohle jsou Entropik, přátelé. Přátelé, takže vítězem Prague Champs 2022 pořádané Mastercardem a Komerční bankou. Pojďte k poháru, pánové, pojďte k poháru. Jsou noví vládci naší League of Legends scény, Team MVP Entropiku je Eren. Raz, dva, tři, Eren. Tak pojď tady za mnou, gratuluju. Je to super, gratuluju ještě jednou.